Takže čus lidi, chci vám teď ukázat, jak si nainstalovat mod nějaký, třeba Tuman Items a tak dále. Takže půjdeme na Google, otevřeme si prohlížeč, jaký máte, půjdeme na Google. Tam si zadáme Money Items. Podle verze 1.3 dopíšete k tomu třeba 1.3.1. Já jsem k tomu zapomněl. 1.3.1. Mám tady takhle. Tady, takhle. A nebo když se, já to nejradši stahuju, tady zajdu a stahuju to nejradši. Tady to stahu microform.net nejradši. Já si teď to zavřu. Mě někdo píše na Skypeu, ale já ho teď budu ignorovat. Takže teď tady zajdete trochu dolů. Jo, tady si to stáhnete, já už to mám stažený. A tady by to někde mělo být. Můžete si k tomu stáhnout i klidně modloader. Napíšete do modloader. Tady. Tak promiňte, tady ne. Minecraft forum chci. No, v podstatě to je jedno, odkud to stahujete, ale já to nejradši stahuji prostě Minecraft forum. A nic jiného mi tady nebylo. Tady můžete stáhnout od této. Tady máte nějaký Steve, něco, nějaký mod. Modloader si dáte do vlánt, stáhne se vám to a je to v podstatě hotový. Takže teď si otevřete stažený soubory. Tady si to otevřu třeba přes tady to stažený soubory. Já tu mám spoustu těch a tady už jsem měl někde mít toto. Tady modloader si otevřete, až ho budete mít stažený. Optifine ukážu až příště. Tuman Items. Tady mám. Tady by někde mělo být tady. A otevřete si Tuman Items. Takže. Pak napíšete, tady si to otevřu. Pak napíšete procento a ppd 100%. Nikdo to prostě nedokáže. Tady si dáte, že máte sedmičky. To dělám hlavně pro sedmičky. Tady dáte procento a ppd. Procento. Neví, jak se píše procento, vedle 0 je to. Otevřete tečka Minecraft, dáte bin, otevřete Minecraft, otevřít v programu WinRAR archiv, nebo na to, když to máte rovnou ve WinRAR archivu, kliknete. Já to mám nějaký zpomalení, ale to je s tím, jak nahrávám. Otevřete si to. A tady budete mít velkýma písmenama. Ta info, tak to smažíte. Takhle a dáte smazat nebo delte, tady bude. Ty výhodnáky jsou tady úplně stejné. Když si tam dáte modloader. OK. Já jsem si to tam překopíroval znova. A tady to, ty si to dáte úplně stejně. Já si teď otevřu. Tady bych to měla mít někde. A to je jedno. Tady si to hned takhle
Hele, a tady by se někde měl mít tu složku. Tady by se někde měl mít tu složku s tím, jak chtěl tady. Pustíte Minecraft. Nemáte variant. Mně se to asi nespustí, nebo spustí. To není vzpomínal jako myš. Tohle je teda pro jednoho hráče. Když si vezmete nějaký svět a hrajete. A ono se mi tam nenapsalo snadno, takže se mi nebude fungovat v podstatě Minecraft asi. Ale v podstatě by vám to mělo fungovat. Počkat. Ne, mně to funguje. Takže funguje mi to, vidíte? Bez problémů, když to tam nakopírujete dvakrát. Minecraft si s tím poradí. To se asi přemaže nebo něco. Vidíte, že mi to funguje, takže jste šťastní, že jsem vám poradil. A tak, a vám ještě ukážu, tady máte nový kreativ a takhle. Sedu, jo. Takže děkuji za shlédnutí, dejte odběr, nebo like. A budu doufat, že se vám toto líbilo video. Tak, čau lidi.